Tak, to by bylo. A co teď? No, je tam nějaká hora, jdu to prozkoumat. Tak. No, déšť, to mi teda vyhovuje. Jau. Jau. Jde vidět, že jsem začátečník s touhle věcí. Sakra, Španělové. Španělé. Rychle, vylíst. Tak to by bylo. Tak. Tak. Hele, cesta. Doufám, že je tady nějaká cesta z ostrova nebo nějaký lodě. Já o vlku? Tak a odjíždím. Hele, konečně pevnina. No? Vypadá to na hrad. Tak. Nemusel jsem s tím bourat, ale budíš. Hrad by. Žádná stráž. To byl skok. Tak, asi bych mohl jít na zem. Vypadá to dost mrtvě. Samuel Sekera. Hele, konečně vesničení. Dobrý den. Nějak nemluví. Ježiš, co to je? To je nějaký váš maskot, ne? Přesně tak, všimněte se. Hlídá nás tady. Bože. Tohle je hezký dům. Tak jdu poprosit, jestli bych se nemohl ubytovat. Vyhovuje mi to. Nikdo tu není, takže stačí jenom zamknout a... Mladý muži, jděte odsud, je tady národní garda venku. Co? Asi si pro vás někdo přišel, je tady venku národní garda, nebo co jsou zač. Ale je to armáda, zmiz odsaď. Jo, děkuju. Oni si na mě potáhli čokly? Tady, blbečci. Hele, nějaká věž. Rychle. Nechápu, proč mě hledají. Bože. Kde to jsem? Ne, vězení. Ale jau, to byla pecka do té hlavy. Co to bylo za luk? Haló? Neřvi tam! Boho. Sebrali mi všechny věci, kromě oblečení. No, super. Tak si tady asi chvilku pobyt budu. A kdy je jídlo? Drž hubu a radši se vyspí.
Co to? No, cesta volná. Rychle jít, nech si toho všimnou. Uprchnul vězeň! Chytit a zavřít! Nemám čas. Co to? Pane bože. No, tady se schovám. Sundal jsem si asasínský brnko. Mohl jsem si vzít ještě svý věci. Počkat, oni mi je nesebrali. Aha, oni byli v těch věcech. Super. Teď se někam schovat. Tak. No, dost hustý, když tak mám rychlej útěk. Co tady děláš? Co jsi zač a kdo jsi? No, já jsem obchodník. Koupil jsem to tady. To je můj dům. Ne, není. Jak to, že ne? Tak to, že ne. Hej, nech to, klidu. Mohli bychom se na něčem domluvit. Co jsi a kdo jsi zač? Jsem... Proč bych ti to říkal? Já ti to taky řeknu, co jsem já. Ale já to nepotřebuji vědět. Umíš bojovat? No, jak to říct, byl jsem u pirátů. Jsem učitel boje. A mám tenhle krámik a prodávám tady zbraň. A kdyby si chtěl a nechal bys mě tenhle obchod, tak bych tě naučil bojovat. No, jak můžu vědět, že by se te mě nepráskl po dům? Jste snad hledaný, nebo co, že se povoláváte? No... sakra. No... Jo, jsem. No tak to asi rovnou musím změnit názor, jestli nemáte nějaký moc velký důvod. Počkat. Neviděl jste někoho, jak hází do vězení nějaký granát nebo tak? Výbušninu? No, ano, proč? No, potřeboval bych to vědět, zachránil mi život. Byl to asasin. Když byste mě naučil bojovat a pár týdnů bych tu pobyl, mohl byste mi ho pomoct najít, nebo že bych se pak vydal někam? Takže já tě neučím něco ještě, ti pomůžu ho najít a co mě za to dáš ty? Tenhle obchod? A život. To je docela vyděračské, ale platí. No dobře, ještě bych něco nabídl. To je, platí. Ha? Vem si zbraň a zbojujte. No dobře, je dobré, že vydáváš, si bojovat. Netrefil jsem se. Stačí, nemusíte se tady úplně zabít. Naštěstí ty meče nejsou dost tak ostré. Výborně, jsi docela dobrý. Ty už jsi asi bojoval, že jo? Říkám, byl jsem u pirátů, ale jenom na rok. Měl jsem být ještě 1 rok, ale napadli nás ostatní. A můžu se zeptat, proč jsi byl v mém krámku, teda podle tvém, ale proč jsi byl v mém krámku a spadl z tebe Hidden Blade? Zbraň asasína? To je na dlouhé vyprávění. Jsi snad asasín nebo co? Ne. Nevím.